Zdravím vás, jmenuji se Petr Plecháč a vítám vás u dalšího dílu naší pravidelné technické analýzy pro XTB. Jak jistě víte, za předchozích videí stojím za burzovním portálem Trade.cz, kde se věřím dál vzděláváte. Musí vás upozornit na rizika při obchodování. To, co zde budu rozebírat, tak určitě není investiční doporučení, ale pouze můj osobní názor. Na opět se v dnešním videu zaměříme na technickou analýzu indexu, kryptomen, komodit, forexu a pokud máte nějaký dotaz, něco vám není jasné, určitě napište potom video a svůj Komentář. Máme dneska 17.8.22 půl sedmé ráno, nadíváme se na akciový index S&P 500, který dál pozvol naroste. Vidíme tady růst akciového indexu S&P 500 a vlastně Pokračování té risk on vlny, nic moc se nám tady nemění tento týden, bohužel nepřináší tolik významných fundamentů, čekáme na report na Fedu, pokud se nepletu, bude to právě dneska, já to zkontroluju, Máme tu tools, ekonomický kalendář. A dneska v 8 večer FOMC Meeting Minutes je to ten, ten report, takže to by mohlo s tím trhem mírně zamávat. Jinak dneska zásoby ropy, retail sales už naznačí tu aktivitu retailu, chuť, uh, chuť uh, utrácet CPI, jako Británie a tak dále. Jinak pokud je o ty zprávy, uh, tak máme tady samozřejmě pokračující earnings, která ale vlastně už někde do toho úplného finiše Včera Walmart, Home Depot. Mane šiandien skaitārgė Cisco. Pokud je o Walmart, tomu se dařilo třeba plus 5%, překonal jak tržby, tak EPS, earnings per share, čili zisk na akci, také to těm druhům trošku pomohlo, ale taky on ten Walmart hodně predikoval, že to bude vyloženě hodně špatné, čili mi to přijde, že to je tak nějak stejné pro tu celou aktuální sezonu earnings, kdy to očekávání bylo tak nízké, že překvapit nebylo až tak složité. Jinak čínské akcie údajně rostou a to z důvodu na stimul v Číně. Ano, Čína přichází s novými stimuly. My se tady máme indexy a ze tichomoří, jak to vypadá. A ten čínský kompozitní, tak dneska to úplně nevypadá, že by to vyloženě extra rostlo ale drží se to alespoň na těch svých úrovních. Čína má nesmírně problémů, to řeším celkem už a dlouhou dobu, hlavně ten developerský sektor, nicméně zase přichází s tou podporou pro ty trhy a před nedávnem snížila sazby, chce nakopnout tu ekonomiku, vypadá to, že skutečně a Číně, Čína ví, že potřebuje té ekonomice pomoc, chce podpořit na infrastrukturu, chce dál nafukovat tu bublinu, vlastně to jediné, co pomáhá růstu HDP v Číně, to Stále něco vyrábět, tvořit mosty, dálnice, prostě tu infrastrukturu a, a vypadá to, že jenom valí ten kámen před sebou. Čili velké problémy v Číně, teda zatímco to jí aspoň daří trošku, teda a jaksi zamést pod koberec, má a nicméně a to vždycky může opravdu velmi špatně vypadat. Na podzim máme v Číně volby a tam to bude. Uh, taky docela zajímavý. No a potom, že ten vlastně Čína, Tajvan, aktuální téma, kde, co jsem se tak bavil, alespoň s těma lidma, co tomu rozumí, tak uh, by Čína absolutně neměla v žádném případě napadnout Tajvan. Čili to cvičení, které je kolem, tak je skutečně pouze nějaká ukázka dominance a nějaká reakce na ty návštěvy ze Spojených států. A nikdo úplně nějak neočekává, že by skutečně Čína napadla. Tajvan ví, že má v sásce strašně moc a nemůže si dovolit opravdu, aby aby odřízl zbytek světa Amerika, Evropská unie. Čili indexy rostou pondělí, úterý mírný růst, když vidíme ty knoty nahoru, dolů, trh si došel vybrat tady tu likviditu, říkal jsem to už možná několik týdnů zpátky, že skutečně pokud překonáme tuto zónu, tuto kumulaci, tento čop, tak ten trh si půjde tady nesmírné velké množství stop lossů, likvidita pro ten trh, ten trh si tam došel, nabral tam tu likviditu, čekal bych zase nějaký, nějakou rychlejší FOMO reakci, breakout, squeeze, nakonec to nepřišlo, zdá se, že skutečně i na těchto úrovních dochází k nějakým prodejům a i včera jsme byli svědky na takového volatilního období ke konci vlastně té obchodní seance, po tom pěkném růstu přišlo tato, ta svíčka dolů údajně to byla reakce na to, že by Trump mohl mít skutečně problémy s FBI, protože nějak mu tam prohledávali to sídlo a nějak mu vzali pasy nebo tak nějak. No, je to kolem toho teď docela neznámých a ani nevím, jestli by ten trh reagoval negativně nebo, nebo pozitivně, pokud by Trump nakonec skončil nějak ve vězení. Nicméně indexům se daří, když on vlna pokračuje. Teď jsme zrovna v té zóně výběru likvidity a samozřejmě ten trh může pokračovat až někam k zavření tady toho, z toho skrytého gapu plus teda konfluence s tou klesající trendovou linií. Nějaká už teda taky mířím když to zakreslím pořádně pomocí nějaké čárky, protože tak pevnou ruku nemám. Takže to takhle, tak tady máme až zde. Čili moc pěkná konfluence právě zavření toho gapu s tou trendovou linií. No a tady už opravdu by se lámal chleba, ten breakout by byl hodně nepříjemný, když v minulosti taky ty breakouty významných úrovní tu byly a nakonec ten trh stejně skončil o mnoho níže. Zatím já jsem stále ještě bearish, to se nemění vůbec nic, FED musí ničit tu ekonomiku, snížit inflaci, musí dál zvyšovat sazby do zpomalující ekonomiky, pokud nehodlá FED stimulovat podobně jako Čína, tak tam tolik takový prostor pro růst určitě není. Ne zde podobně, ale taky tu vnímáme už vlastně včera trošku nervozitka, červená svíčka dneska také, Daxco, to si pokračuje v zalepování tady toho gapu, jsme si říkali už v pondělí, takže tady máme ten základní přelet už vlastně projetý, tady jsme měli něco připraveného ještě určitě, cryptocurrency on-chain bitcoin asi zásadního Vixko. Dál vyklesává, drží se na nižších úrovních, drží se pod tou dvacítkou, jsem velmi blízko úrovním, kde to v minulosti skutečně znamenalo nějaké ty spajky nahoru, takže nějaké i rychlejší propady toho trhu akciového mohou přicházet. Nicméně ten prostor pro další pokles to určitě ještě také je ten years, takže výnosy na amerických vládních dlopisech na těch desetiletých se drží kolem 2,8, to je taky stále stejný. Uvidíme třeba a co dneska ta reakce na, na ten report FOMC, tedy taky nic až tak zásadního. Když se vrátíme zpátky, tak ty indexy si drží to své. Risk on, pokračování v té rally, nicméně je otázkou, zda to není náhodou ta Bear Rally a další pokles, na co já osobně sázím, ale samozřejmě nejedná se o žádné doporučení. Pokud jde o Bitcoin krypto, to se dá drží v tom swingovém pohybu nahoru, nicméně o toho naše posledního setkání v pondělí spíše nějaká negativní seance, zatímco akce rostou Bitcoinu se tolik nedáří, dochází na těch vyšších úrovních, k, žádné, k žádnému skvízu až na tu horní oblast hodnoty. Naopak na těch vyšších úrovních ty trhy nebo ty investoři se zbavují těch pozic, dochází k tomu prodeji, k žádnému skvízu. Dál sleduju tu spodní rostoucí trendovou linii na ten případný breakout, protože ten už by mohl přinést něco zásadnějšího. Významný support je už tato zóna, významná supportní zóna plus právě ta trendová linie, ten breakout by mohl být a dost důležitý pro to další pokračování trhu. Tolik Bitcoin, pokud jde o Ethereum, když si dáme, co je další významný, tak tam ta situace je dost podobná. V zásadě taky ty poslední dny nebyly úplně ideální. A dneska zatím mírně v zisku, co nám dělá zase dominance u Bitcoinu. Minule to bylo takové, že se malinko Bitcoin vzchopil, ale tentokrát se vrací zpátky. Že v pondělí to bylo ještě, že se Bitcoin vzchopil, ale dneska už vidíme, že další dva dny a altcoiny ho trošku válcují. Když se podíváme na CoinMarketCap, tak ta servě není zvěna u Bitcoinu, právě třeba plus těch 5%, ale Ethereum 13%, no Cardano a další ten poslední den, dokonce Dogecoin 8, skoro 9%. Některé ty Altcoiny skutečně dokážou pěkně pumpovat a přidávat Tezos EOS 26%, že to je právě to, co potom vlastně táhne tu dominanci Bitcoinu směrem dolů. Nicméně, zatím to není úplně až tak vážné, ale, jak jsem říkal, v pondělí dostaneme se do oblasti opravdu významného supportu, který vždycky může být breaknut. Nicméně, pro mě to znamená, že třeba já jsem swapnul nějaké étery právě do BTC, protože. Ta cena už je pěkná, tady to vlastně vlastně vidět. Tak to ETH BTC poměr Ethereum versus Bitcoin, tak jsme z dlouhodobého hlediska na významné úrovni. Naposledy tady teda 21, ale předtím 218, a o mnoho lepší to nebylo. Tady možná samozřejmě očekává se ETH merch. Takže pokud vyjde, bude tam nějaká ještě, bude tam ještě větší FOMO, ještě větší spekulace, tak samozřejmě se můžeme klidně dostatečně na vyšší úrovně, tam už já bych se možná zbavoval úplně všeho, protože to Ethereum je pro mě o dost rizikovější, než to držet v tom relativně, relativně hlavně bezpečném Bitcoinu. Pokud je o on-chain, tak zase máte tu analýzu tady, ale v krátkosti, no v rychlosti, přílivy, odlivy nejsou nikterak významný. Jsou to třeba nějaké stovky milionů dolarů, ale odlivů, čili je to vlastně podpora pro ty trhy, nicméně nic, nic až tak zásadního. To, co je celkem zajímavé, tak určitě počet adres, které drží více jak 10 000 ETH, což je celkem samozřejmě hodně a vytvořil jako měsíční maximum, je to právě ta sáska na to, na to ETH merch, to by mělo dojít 15. nebo 16. září, to se úplně přesně neví, každopádně tohle prostě je nádherná ukázka té spekulace, ale my nevíme, jestli ti velcí hráči to nakonec třeba den předtím nebo nějak těsně předtím nehodí všem ostatním na hlavu a prostě schrávnou ten profit, je to klasický buy rumor, sell the news, může to tak být, čili nelze úplně říct, že by někdo jak extrémně věřil tomu, tomu Etheru, no tomu přechodu z Proof of Work na Proof of Stake, je to prostě spekulace, sázka a až čas ukáže, jestli to skutečně je způsobem tou, tou nesmírnou vírou, anebo pouze tím, a tou chutí schrávnout ten profit ještě před tím mergem. Hashrate klesá, počet éteru na burzách klesá, počet Bitcoinu na burzách klesá, Počet adres, které drží 10 bitcoinů a více, tak také vlastně roste, čili ta nízká cena, cena nutí nutí ty bohatší akumulovat, nakupovat, případně ty, co měli prostě třeba 9 coinů, tak si přikoupili, aby měli to kulaté číslo, tak je tam hraje nějakou roli ta psychologie. Aktivní část cítě nám říká, že je tu rovnováha mezi tím, když se nakupuje a drží a mezi tím, když se aktuálně prodává na těchto cenách, takže už tu nejsou takové brutální výprodej a zbavování se Bitcoinu třeba i ve ztrátě, pokud jde o přílivy, odlivy, tak stále dochází k odlivům z těch burz, nicméně jsme velmi blízko nějakému přechodu na přílivy na burzu, což může opět vyvolat nějakou nervozitu a klidně další pokles. To vidíme v minulosti právě, když ta cena stagnovala po nějakém tom propadu, tak... Začala, začalo se více spekulovat, zda půjdeme ještě níž a teda docházelo k přílivům na burzi a tedy k prodejům toho Bitcoinu, tak uvidíme, kam tady ta metrika půjde i nadále, no a tady jsou ještě STH, LTH, kde máte případně tady zpracováno jednoduše a stále tam vnímám velký prostor, že ti menší mohou ještě hodně toho prodat, pokud jim něco začne brnkat na nervy, čili pokud bychom třeba šli opět trošku níž, tak znovu může docházet k dalším prodejům a k tomu sesunutí ceny ještě níže. Takže tam je ten prostor určitě pro pokračování trhu dolů. Trh roste, objem stagnuje, nějak výrazně neroste, tady se nám toho nemění vůbec nic. Čili tady takové to vyčkávání, ale i u těch, u těch akcí já věřím, že to je vlastně stejný vyčkávání na nějakou celotvornou informaci a do té doby je tady swingovější pohyb nahoru. Tolik asi krypto u těch altcoinů, a tam toho myslím, že není moc úplně co řešit, ty alty nám pěkně pumpujou, je otázkou, jak moc je to udržitelné, tady třeba kiloship, pěkná pumpa, vracečka zpátky a teď se nám to takto rozhoduje, jinak co se teď vzpomněl ještě vlastně ze včerejška, když jsem říkal tu pumpu, tak tu máme další meme coin a to je tady ten Bad Boss Beyond a to je zase pěkný squeeze, tak, tak jsem četl, že Jim Kramer říkal, že by tu akci nekoupil no a od té doby to vyrostlo celkem parádně otázkou a teda zatím stojí, ale pravděpodobně pouze na nějaký skvízy a zase hrátky, hrátky možná na tom redditu. Pokud jde o komodity, dáme si komodity, Uh, zase asi nejvýznamnější samozřejmě ropa. Ropa i pokračuje v tom propadu, máme tu nové lokální minimum u ropy VTI. Včera jsme byli dokonce na kolem 86 dolarů za barel, vytváříme nižší, uh, low, pokračujeme v tom downtrendu, jsem to říkal vlastně minule, krásná ukázka učebnicová uh, pokračování v tom downtrendu, čili Tady se nám toho tolik taky nemění. Pokud jde o poptávku, tak poptávka nám dál klesá. To se term structure poptávka po ropě VTI a teda, teda vyklesává, takže vlastně podpora toho aktuálního propadu s tím, že i velcí spekulanti se zbavují těch svých longových pozic, že tam úplně to na obrat vzhůru nevypadá. Samozřejmě, ropa tady dělá pěkné swingy, čili jak dosáhne nějakého nižší holou, tak dokáže pěkně vyrazit vzhůru. Já bych si rád počkal ještě na nižší cenové úrovni, Líbí se mi tato oblast. Pokud by tam trh sáhnul, tak už bych zřejmě sahal po obchodních pozicích a samozřejmě taky po těch dlouhodobějších. Jinak já i držím jako nějaké ETF -ko na ropu, protože tam vnímám docela prostor na ještě nějaké vyhrocení minimálně přes tu zimu. Zároveň ten celý sektor je docela dost podinvestovaný. Ty se budou trvat delší dobu, i když se saudové říkají, že chtějí navýšit tu těžbu. A tak ten nějaký významnější propad bych určitě rád využil. Zároveň problémy v Číně je toho dost, co ještě může držet tu ropu na výších úrovních. Cotton Bavl, na jsme si tady ukazovali už vlastně minule a ten růst, vazde report a snížené zásoby, nebo koncové zásoby, tady se nám to drží dál, jinak já tu nemám nic aktuálně k zobchodování, káva nám prostě nedá tu šanci dojít na vyšší úrovně, tady zatím to pouze sleduju, ale jak už jsem říkal v pondělí, není tu nic vyložené z zobchodování, kakao nám znovu opět vyklesává, tady také se nám to nedaří nějak zvednout, když ta sezonalita je jasně na long, sugar vlastně taky reaguje možná i na tu nervozitu, na ropě VTI, ale jsme v dlouhodobém čopu a v tom s tom něco teď hledat, nevidím tam a nic k zobchodování. Vítko na pěkném supportu stále mě láká nějaký ten menší long, ale jak jsem říkal, nebo ukázal už minule, prostě ta pšenice, ti velcí spekulanti nejsou vyrocení. Jak rád tady říkám, jsme v oblasti nikoho ten prostor pro dolů pro další, a další prodeje, těch velkých spekulantů nebo dalších shortové pozice, tam je ještě významný a, a tam se do, to, do toho nechce, i když je to krásný support pěkně ten trh vyklesal na ty, na ty předchozí úrovně a zároveň si myslím, že ten trh už nepůjde nějak výrazně na ty před COVID úrovně ale nemám tu, tu vyhrocenost, kterou já tedy potřebuju. A možná pokud, pokud přijde třeba někdy později po tom růstu a dalším poklesu půlbeku zpátky, tak se radši počkám na tu, tu šanci, než teď do toho vstupovat, když tam ta, když tam jednuše, si otýčko mi vůbec neříká, že bych tam měl vstoupit Netgesko, americký zemní plyn, tak ten je blízko tady lokálních max, je to neskutečná jízda. Teď, i když taky jsme tady v území nikoho, když se podíváme na sílu týčko územního plynu, tak velcí spekulanti jsou dokonce v záporu. Je tu prostor na další šortování, další nákupy, ale nejsme na těch vyhrocených úrovních, takže tady mi to neříká taky žádný vstup. Když se podíváme taky na poptávku NG, jak se nám tady staví, ví. tak ta výročně úplně nepodporuje ten současný Uh, současný růst vlastně na vyšší úrovně stagnuje, čeká první možná divergence, když se podíváme na vzdálenější uh, bull spread, tak tam už nám ale uh, ta poptávka docela stínuje uh, růst té ceny, takže to vlastně je docela podporovaný. Nějaká extra divergence tu teda není začínající na, tom blížím, uh, na těch blížších kontraktech, ale tam taky to bývá hodně volatelní. Čili, jak jsem říkal minule, pěkná formace, hrníček s ouškem, dochází tu k podpoře i vlastně trošku z té strany poptávky, objem nám tam roste, může tu přijít krásný breakout a pozor na to shortování zemního plynu. Zavřeli jsme na hezké úrovni k tomu shortu, je tu dost prostoru jít i dolů, máme tu období teď nějak po té letní sezóně už toho tolik asi nepřijde, ta zimní sezóna je ještě, ještě trošku dál, takže by se dalo očekávat nějaký případný pokles, i když jak to vypadá schválně u NG, pokud jde, pokud jde o sezonality averages, sezonalitu u zemního plynu, schválně co nám teda řekne a, tady, No i když teď jsme v období teda Pětiletá historie je další růst, ta 15-30 letá historie je spíše pokles, jak to vypadá. Ale ta pětiletá tady taky byl růst, to nevím, jestli to bylo něčím taky ovlivněný. No, takže to taky trošku nejednoznačno, nejednoznačnost, ale spíše z té dobější historie je tu stagnace či pokles, a potom přichází růst, teda až někdy toho září, říjen, no, září, tam už potom ten růst, takže tady taky prostor teda ještě na to, na to další oslabování, no a řekl té dcery v područí té geopolitiky a toho zda bude ten Freeport účinný nebo ne v Americe, takže tam je to taky hodně komplikovaný a měť, měť sledu samozřejmě dál, líbí se mi v úzovkách ty problémy v Číně a potenciál dalšího shortu, bohužel potřebuji, aby ten trh nám tu dal nějakou pěknou šanci, taky z price action na ten breakout trendové linie. A už jsem šel do toho breakoutu tady, nevyšel, číhám na další, číhám na další short, ale uvidíme, že ten trh nám tady tu šanci dá Zinek Nickel. Zinek se docela drží ještě, Nickel... Tam to bylo to přerušované obchodování, dokonce vrátilo zpátky, kdy vidíte, co nickel umí, že pozor na to, ale tak je to byl problém trošku na té burzy CBOE. A, tady máme platina, platina se drží, zlato, zlato se nereaguje na ty výnosy, které stagnují, takže zlato tak nějak trošku neví, kam má jít, je na celkem hezké rezistenci, ty reakce tu probíhají, já jsem tu šel dvakrát do shortu, dvakrát co skončilo na nule, a ten trh se ne a ne rozjet, a, takže zatím tady úplně asi nevidím, Šanci na ten dlouhodobější obchod. Jsem spíše zastáncem toho dalšího potenciálního poklesu, tedy toho, že uvidíme pokles na akcích, na rizikovějších aktivech. Tím pádem i na tom, na tom zlatu jsme vlastně vyjeli hezky z té oblasti, kde byl krásný triangel, ten trh vyjel, nevyšlo to, vrátil se zpátky do oblasti, na ty otestovalnější úrovně zpátky 50% a teďkon je to ta možnost na další pokračování směrem dolů, čili já jsem technicky za, za to dolů, tedy další pokles, ale no, nelíbí se mi, že ten trh nedokáže udělat ten prudší pohyb, což on nemusí, také mu to trvalo několikrát delší dobu, breakout ty falešné půlbeky zpátky a až poté přišel ten, ten breakout, takže Tady ale pokud bude nějaká možnost, znovu si zašortuju uvidíme, je to spíše na té interní bázi nebo na těch nižších, na těch úzkých stoplosech. Když tak vás samozřejmě o tom budu informovat. A platina taky nic, takže dáme si ještě Forex, FX, -ko, dolar. A dolar, se napíváme tady, DX, -ko. A tak ty poslední dny určitě patřily americkému dolaru. Pondělí, nádherný růst, obrat úterý také významný růst, nakonec teda pin Bar dneska mírné oslabení, takže nějaká ta vzpruha začáteční tam byla, nicméně dolar to nedokázal úplně využít a teďkon zatím začíná mírně mírně oslabovat, ale je vidno, že teda to nevzdává, potom breakout, už to vypadalo, že dolar půjde do kytek znovu, tak krásný dvojitý vrchol a obrat zpátky do oblasti hodnoty, teď jsme znovu na této úrovni, já tu tolik toho nemám k zobchodování na těch úrovních. tak jak jsem říkal už minule, utekla mi tato zóna, tady ten short byl nádherný, pokud bych držel, už by měl být první pozice pryč a případně si zbytek nechat do toho trendu. Takže dolar je zpátky, v něm tu větší potenciál znovu na to posílení amerického dolaru, Uvidíme třeba dneska i ty reakce vlastně na to FOMC, něco nám to možná řekne outko znovu, radši bych viděl shorty než longy, jsme v pěkném downtrendu, čili za mě určitě dneska sledovat tuto zónu, pěkný chop, iniciační pohyb, tady ta reakce na ten, na ten support, případně breakout toho supportu, pullback, pullback zpátky, jen už se dál se držet spíš toho, toho trendu, což je aktuálně tedy tady downtrend. Pokud do USD Kanada, Opět ta pondělní spruha byla včera trošku negována. Ten dolar je pod velkým tlakem, nikdo neví, jestli jak moc ten FED bude tedy agresivní. Za mě tam ten prostor pro agresivitu určitě ještě je. A vidíme dneska možná taky, jak říkám, v 8 večer bude FOMC. Jinak tady postupné vykresávání u toho dolaru také si určitě chci počkat na ty zajímavější úrovně, pro nákup, to jsme potom ještě USD Švýcar, tam ten obrat byl moc pěkný, byl bohužel trošku před tím, než co já jsem měl nastavený ty limitky, trh může reagovat z druhé strany na tuto rezist, rezistenci, no a tady a už bych já chtěl být opět aktivní při nákupu amerického dolaru, tady versus, versus Švýcar, Japonec, samozřejmě uptrend je celkem jasný, jak říkám, pozor na to, kdyby náhodou obrátili, tady hrozí ta šipka dolů, ale je tu taky pěkná aktuální teda šance z toho současného trianglu se dostat znovu do uptrendu a znovu vychytat tady nějaký ten pěkný pohyb. Takže dnešek bude u mě právě o tom sledování a dalšího naskakování do těch rozjetých trendů na Libranic, Čopy, tady bych to zatím teda přeskočil možná bude něco v dalším týdnu a Nový Zéland podobně jako Austrálie v downtrendu a čekám spíše na ty shorty než longy, takže spíše než na tento pullback nedotažený zpátky bych si počkal na nějakou pěknou šanci na této úrovni, případně ten trh můžeme vybrat tu likviditu a poté, když udělá nějaký pattern, tak se případně svést tady na tom, tom na tomhle tom trendu. To je asi pro dnešek mě všechno, mějte se pěkně, už napište něco do komentářů, pokud máte nějaký dotaz nebo nějak něco k technice a co o tom příště povíme a zase nasešenou.